Jardo, máš nějaký jakoby, tu historii těch brusů? Jakoby, kdy jsi to třeba začali používat? Jardo, prosím tě, ten úhel by mohl být jako 30 stupňů. Brus minus 2 stupně. Tak to nebruš moc na té patě, spíš to bruš jakoby k tomu ostří. No já to nebyl šlapat, ale dlouho nevydržím. Tak já tě vystřídám. Můžu toho pít pivo? To je taková oscilační bruska, viď? Hmm. To je takzvaný samorovnací kámen. Tak se srovná, jak dlá to, tak kámen. Samorovnací kámen. Tyvo, za chvilku budu potřeba vystřídat, vole. Skočku na holky, to umejí. Jo, šicí.